Takže ja vás zdravím, milí diváci, je tu Kylo. What's up? Je tu Horano. What's up, i když to nejde poznat. A je tu samozřejmě celý Supamob, skoro celý. Skoro celé. Zase je tu reakce, zase je tady další den. A zase je tady Separ. Tak, a zase reaguje na Separa. Album nám vyjde kdy? Ty jo, no, tož to za pár dnů, ne, nějakých. Nevadí, no, nevadí. Je to album Flow de Mort. Album Flow de Mort, track Sunset, na featu je PTK, kterého je docela teďka taky všude plno, bych řekl. PTK yes. Je teďka hodně jako vidět. Jde to vidět, no, že už to prodazil ty brány. Tak, přesně. Producent Jerry Lee a Papa Lipi. Papa Lipi. Tyto producenty se přiznám neznám. Doufám, že to nejsou nějaký legendy, které by se měli znát. A my jdem teda reagovat, ne? Je mi v tom vedro, možná si to vysleču. Tak, jdem na to. Sluchátka. Sluchadla. Sluchadla. Som umelý, temnotu na duši nosím jak suvený, reťaz na krku je tak ťažká, že ma vlastne furt drží nohami na zemi, robili sme čo sme museli a teraz pijem Dom Perignon z fľaše na hoteli, biele perly na košeli, zrodené z mušle jak Venuša, Sandro Botticelli. Infinity Pool Beach Club rap mi ukázal, čo sa dá získať, už nekúkam na veci, iba cez výklad, no srdci je stokrát, trh mi letička a poš, debilo, furt neviem vystáť, asi si zabudla, odkiaľ si prišla, navždy na ulici, jak Negy na lavičkách, Šepar je húd a preto má výtlak. Športový režim v aute, hudba vedľa mňa, more a sunset, neviem sa vrátiť nazpäť, všetko zlé, zaslo jak svetlo na lampe, už ani neviem čo vlastne žiari, volaj ma El Diamante, v ruke mám drink, neviem jak ty, no ja sa bám. Toto je úplne rádiovka, ty kokodná, akože takového beatu jako Separa. Jo, a ešte pitika ja, ty vole, to som úplne zvedavej. To som taký zvedavej, klip. Vypadá dobře. Drsnej, upřímně mi to jak Everest. Mount Everest, já jsem chtěl říct, že tohle jsme mohli takovej typ, jako podobnej vlastně ten. Jo, tak Everest. Jasně, tak v zimě, že, jako, ale tak bylo tam. Jo, ale jako stromy taky, yes. Jakože hezký. To, že tam to bludiště tam je hustý, to, jak tam jsou v tom bludiště, to jsem mě teda neviděl. No. Je tam kontrastní, zelená, prostě on je modrej, ne, PTK, myslím. Jo, jo, jdu vidět, no. Jako vypadá to, že máme hodně odlehčený track, který možná teď uslyšíme. Jako fakt chvíle. Jako rádiovka, no, úplně. Fakt, že to mohlo hrát rádi. Mohlo by to hrát rádi. Jo, je to hodně měkká věc, no. Na Separa. Jako Flow, je to Flow de Mort. Jo, já si myslím, nebo teď si myslím, že to album bude fakt strašně proměnlivý, takový. Že nebude, kdyby celý. Tam ty tracky budou úplně jiný, si myslím. No, jasný. Každý track úplně jiný. Jako tak dává to smysl, že skrz to, že se jmenuje Flow de Mort, tak vlastně by to bylo vlastně celý album jako stejná flow, tak je to jako blbá. No. Čekám tam nějaký věci, čekám tam tvrdý věci, čekám tam neutrální věci, čekám tam Snoop Dogga, čekám tam různý věci. A ještě třeba do takového beatu, třeba bych čekal třeba Kelina nebo prostě Viktora nebo no, takového. Jo, jo, jo. Separa PTK. To je jak prostě. Toto bych čekal na pop, na road tripu. Road tripu, na road tripu, no. Nebo na Popstaru, road tripu úplně, no. Tak, takovej, jako, máš pravdu, no. Jedem dál. Hajzel.
No. Jako musím říct, že potom PTK mě... Jak tam hytl ten separek, ten nástup, nebo? Jo, ten separek tam přišel, úplně si říkám, ten refrén. Ten ti bude hrát v uších. Úplně ten jak refrén. To tam přišlo po druhé, úplně jsem si říkal, ten track bude teď tady znít, bude prostě. Legend. Jako bude... No, to jako, nevím, to nevíme. Jako málo, jako no, podle mě jako má to potenciál, no. Je to takový to... fakt dobrý, no, je to takový trošku letní. Takový... No, letní v zimě. No. Ale jako má to. Takový letní vibe. Yes. PTK tam zní dost dobře. Jakože fakt. Ale jako by zní asi baví jako ten separ, že? Jako... Tak protože... Má ten referent, že? No. No. Jako... Ten PTK jako tam chvilku odkolo... On tam zpívá, že? Jako dá se říct jako ten separ, že? Ten... No když si to vrátíme, když si to dáme od toho PTKčka. No. Ten PTK, no, to je, ten on má fakt... Mně se začíná... Rockovej, vole. Čím dál tím víc se mi líbí jeho hlas. Hej, fakt, on by podle mě měl zkusit něco kytarovýho, víc, ještě víc. To jako, úplně udělat třeba EPčko, no, třeba. Něco třeba. Fakt jak Stein, prostě... Redzet. Myslím si, že to by mu fakt sedlo. Hmm. Že by to prostě bylo něco brutálního. Ještě s Forestem Black. Kdyby to zkusil rokově prostě nějakým způsobem. Co trio. Víc než, jako jasně, on měl na posledních albech jako dobrý, jakože ty beaty, prostě ta kytárka, no, ale to není to, co myslíme, že jo, to je prostě... No. Ale teďka, jak on tam přijde a úplně ten hlas, jak mu do toho padne, do toho beatu a pak tam přijde znova ten separ a ty si řekneš, ty víš, ten refrén je fakt dobrý. Je to, no, je to dobře znělý. Je to top. Baví mě to, jak je to clear úplně. Jo, jak to tam jenom tak přejde a ten separ zpívá. A... Nic špinavýho, no. Ani ten PTK? Ne, já si říkám, jako má jako ten dirty sound, ale jakože tady... A klip takový ostrý záběry hrozně, takový... Pěkný, jak takový smooth úplně. No. Jako věc, jako sem... Těším se na akcíčku, až to bude někde znít. Až to zahrajeme na Supa Session. Yes. To je El Diamante. Tak, přesně. Říkej mi El Diamante. Tak já bych řekl, že Flow Demort, to si myslím, že nám nabídne asi fakt hodně flows. Vypadá to tak? Vypadá to tak. Jsem fakt na to zvědavý, na tady ten projekt, jakože to bude něco asi... I když teďka prostě jak ten Shimmy třeba přišel, že jo, s tím albumem, který měl natřískaný beaty a... Teda beaty, feety a... Toto je něco jiného. Toto. Jasně, jo, netvrdím, že to bude jeho případ, jakože... Tady už ti vyšly tři klipy a když vydával... Má to šílený čísla. No jasně, ale to má kolik? Je to separálně, to má 700k, že jo? 700k za 6 dnů. To je fakt dost. To je fakt dost. Toto je fakt jako track pro všechny, no. Podle mě. Toto se... Může líbit, to se líbí všem. Je to top, no. Tak jo, já jsem rád, že jsme zase na začátku řekli subscribe a like. A my tím budeme proslavení tady teď. Já si taky myslím. Takže kdo to dokoukal až do konce, dejte teda ten like, subscribe, řekněte to i kamarádům, co nás sledují a neodebírají nás, ať nám dají ten odběr. Chceme hitnout ty 4000. Už konečně. A doufám, že se ti reakce líbila. Uvidíme se u další. Čau. Čus.